Zlomky, úvodní seznámení, strana 62, cvičení 3, přečteme si zadání. Zapište zlomkem, jaká část útvaru je na obrázku znázorněna. Takže obrázek A, vidím takový obdelník, který je rozdělen na tři části, ale abych to mohl znázornit, zapsat zlomkem musí být ty části stejné. To jsou. Takže je vybarvená jedna část, z kolika stejných částí ze tří takže je vybarvená jedna třetina. Obrázek B. Ano, části jsou stejné, dvě stejné části, jedna ze dvou částí je vybarvená, čili je vybarvená jedna polovina. C. Kdo mi napoví, takže kolik je vybarvena jedna? Z kolika? Ze šesti. Jaká část je vybarvená? Řekněte mi to. Jedna šestina. Podíváme se na D, ale pozor. To vypadá jako C, ale je zde vybarveno více těch částí. 1, 2, 3, 4 části jsou vybarvené z, ze 6. Takže pozor, teď to už budeme číst. 4 šestiny. Tak, podíváme se, jestli jsme to udělali dobře. I ty čtyři šestiny máme dobře. Tak já si myslím, že dokážete už zapsat, když je něco rozděleno na stejné části, jaká ta část je zabarvena nebo použita. Že ano? Já si myslím, že to tak je.